Krásné odpoledne, dámy a pánové. Jak vidíte, opět jsem si vyrazil do přírody. Zjistil jsem, že je to obrovská výhoda mít to auto, že si člověk může zajet takhle na nějakou tady do nějaké nedaleké vesničky a pak si vyšlápnout tady na kopec a jste krásně v přírodě. Ne, že my bychom tam u nás přírodu neměli, ale občas je hezký si takhle vyrazit někam. A určitě je to lepší, než sebou tahat všechny ty foťáky a stativy nějakých 10 km, to člověka rychle přejde. A co je dnešní plán? Dnešní plán je takový, co už jsem se dvakrát pokoušel natáčet a pokaždý mě zradila technika, i když v jednom případě to byla taková spíš moje blbost, protože jsem si jaksi zapomněl nabít baterku. A je to něco, co jsem sliboval na Facebooku, že jsem dostal od kamaráda nějaký tabáky z Ameriky. Já to musím někde vyhrabat. Tak. Ostří na mě. A já vám k tomu řeknu takovou historku. Pěknou, milou, veselou. Možná. Byl jsem takhle doma a najednou mi píše kamarád, hele, jsem v Americe, ve Phoenixu. Nechceš přivízt nějaký americký tabáky? Říkám, ty jo, jasně. Super, podívám hned na net. A pořád jsem si říkal, tyjo, Phoenix to mi něco říká. Tak dám do Google normálně pipe tabáko Phoenix. Píchá větev do zadku. A co nenajdu? Našel jsem, že přímo ve Phoenixu je Ye Olde Pipe and Tobacco Shop, o kterým už jsem mluvil, protože od nich mám dva tabáky. Tady ten Butter Drum, vynikající věc. A Whisky Cavendish, není to špatný, ale není tak úplně úžasný jako ten Butter Drum, který fakt, jak název napovídá, má takovou máslovou chuť, což jsem si jako nedokázal představit, ale když to ochutnáte, tak je to fakt skvělý. Je to něco prostě jedinečného, unikátního. Nikdy jsem žádnej takový, alespoň vzdáleně podobný tabák neochutnal. A musím říct, že to rozhodně stálo za to. A tak jsem teda kamarádovi nadiktoval, hele, mají tam Butter Drum, kup mi ho. A pak jsem mu říkal ještě, hele, McLelland, Throckmorton, už se nevyrábí, ale zkus se zeptat, třeba budou mít někde nějakou plechovku pod pultem schovanou a uvidíme. Pak jsem mu napsal nějaký tabáky od Cornell & Deal a GLPs. Prostě jsem udělal obrovský seznam. On mi teda něco koupil, něco sehnal, něco nesehnal. A teď k té veselé příhodě. Přišel tam a zeptal se teda na toho Throckmortona. Tomu prodavač řekl, že no, to už se teda nevyrábí. No. Tak on říkal, jako, že o tom ví, že se jenom jako pro jistotu ptá. A pak teda, jako, že bych chtěl ten Butter Drum. No. A prodavač mu řekl, no, ten my už jaksi nevyrábíme. Že? Takže smůla, z jedné strany smůla, z druhé strany štěstí. Dostal jsem, nebo on, ten můj kamarád, dostal jako omluvu, že prostě ani jeden z těch dvou tabáků neměli. Tak prostě jako omluvu 2 unce tady jejich nějakého vlastního blendu, mají blend, zadarmo. Jo, prostě úplně super. Jo. Prodavač řekl, jako hrozně se omlouvám, že to nemáme, tak tady máte takovou kompenzaci, hele, 2 unce tabáku. Kdo vám to dá zadarmo? Ještě u nás, hele. Tady si nechá každý pro korunu vrtat koleno. Takže jeden tabák. Pak teda, bohužel, Cornell & Deal, nevím, jestli nebyl, nebo jestli nějak na něj nepřišla řada, jestli to nemohl nabrat tolik. Ale pak říkal, že teda jako je to strašná škoda, protože při cestě zpátky ho absolutně nikdo nekontroloval, takže těch plechovek mohl vzít klidně 20 a každému by to bylo putna. Takže to bychom věděli, tak to by byla zásobička. A přišel teda na řadu GLPs a to jsem si tady vyhlídl Westminster, o kterým jsem slyšel velice zajímavé věci, spousta lidí to chválí, spousta lidí to kouří, viděl jsem to i ve skupině na Facebooku už několikrát, že to tam lidi prostě mají, takže něco na tom bude. A Maltese Falcon, který taky zněl velice zajímavě.
Takže jo, tady nějaká kyperská Latakie, jo, vyzrálá červená Virginie, Orientály, jo, prostě super, full bodied, prostě plný tělo, a to já mám rád. A v Westminster, tam to je anglická směs typická, takže tam taky nějaký ten, nějaká ta Latakia, kyperská opět, Orientály, jo, takže jsou to takový ty klasické anglické směsi. Není to žádná jakože super Amerika, jak tady toto. A pak jsem si to ještě prohlížel. A tady tahle plechovka, Maltese Falcon, je normálně rok 2018, to je čerstvá dávka, ale Westminster, to je rok 2016, takže už takovej lehce archivní. Tady po mně lezou ty okřídleny klišťata, nevím, jak se to jmenuje, takový něco jeleního, nebo nějaký takový brouček, vypadá to jak kliště, má to křídla a všichni si myslí, že to jsou nějaký agresivní, zmutovaný lítající klišťata, ale nejsou. Takže časem se dostaneme k těmhle tabákům. Já prostě, jak vidím ty krásně zadělené plechovky, tady toto se mi strašně líbí, ten systém. Je to super. A úplně mi to líto rozdělávat, takže s tím ještě chvilku počkám, protože mám spoustu rozdělaných tabáků. Takže nejdřív dokouříme, co máme, a pak někdy se vrhneme na tyhle. Ale dneska ochutnám tady ten. Jsem na to zvědavej, jestli bude alespoň z části tak dobrý, jak ten Butterdrum. A zapálím si to v kukuřičce, klasicky Missouri Meerschaum, kterou teda mi taky přivezl. Takže dneska všechno z Ameriky. A uvidíme, jestli jak ty zápalky je všechno lepší, protože je to z Ameriky. Voní to ovocně, sladce. Jo, je to taková ta typická Amerika, která nevím, co do toho lijou, ale má to jednu výhodu, že ty tabáky prakticky nevysychají. A má to jednu nevýhodu, že to strašně zasírá dýmky. Tam potom zůstává takový toho karamel, skoro bych řekl. Nevím, jestli do toho lijou nějaký javorový syrup, nebo možná, jak znám Američany, tak spíš ten jejich corn syrup, který rvou oni do všeho. A nacpeme, uvidíme. Cítím tam, je to sladký. Trochu mi to vůni připomíná, jestli ty si dobře pamatuju, protože to je tabák, který jsem kouřil někdy v začátcích, to byl myslím hned druhý tabák, který jsem si koupil. A už si to moc nepamatuju, ale tak já mám takovou dobrou čichovou paměť, bych řekl. Vždycky cítím nějakou vůni a říkám si, ježiš sakra, to znám, ty. To někud znám, nebo tyjo, to mi připomíná babičku. A tyjo, to je prostě vzpomínky na vůně. Úžasný. A k tomu tabáku, jo, připomíná mi to Skandinávik, nějaký mixture, Skandinávik mixture jenom se to jmenuje. Nejsem si jistý, takový s tím kompasem v tobolce normálně. A tak nějak jako se mi jako první vybaví tady tenhle tabák, když si k tomu přičichnu. Pak bych řekl, že je tam ještě možná nějaká vanilka, ale voní to teda jako fakt hodně sladce a lepí to hodně sladce. Takže jsem zvědav a taky se těším, tyjo, na ty Latakie. Jsem zvědavý, jak dlouho to vydržím nerozdělat. Budu muset aspoň ten jeden. Aspoň ten. Si říkám, jestli rozdělat ten mladší a ten starší nechat ještě víc zestárnout. Nebo rozdělat ten starší a zestárnout ten mladší na úroveň toho staršího. Nebudem vymýšlet rovadiny, prostě si to zapálíme a uvidíme.
Jako jsem na to zvědavý, protože teďka mluvím o tom letaváku. Že já, jak jistě víte všichni velice dobře, nejsem žádný extra aromatikář. A fakt jako jediný dva aromatiky, které mě oslovily, byl tady ten Butterdrum a Black and Bourbon, který chutná velice podobně, ale nemá tam tu krásnou máslovou příchuť. Lehce fouká. To zase nezapálíme. Ale před odjezdem jsem se ujistil, že mám doplněný zapalovač a že mám nabitý všechny baterky, takže jestli se dneska něco podělá, tak už teda nevím, co víc bych pro to mohl udělat. Leda si vzít zipu příště, jo, když bude větrno. A přitom ani to, jako stromy šumí hezky, ale není to žádný extra vichr. Ne, to zase budu muset stříhnout. Tak, našel jsem ten správný úhel. A úhel už se mi dělá i tady. Sluníčko krásně svítí, možná až moc. Doufám, že tam něco vidíte. Protože já jsem se teďka podíval do toho slunka a nevidím vůbec nic. Jsem si vzal dneska bílý tričko, takže tam budu asi krásně svítit. Ale aspoň nebudu splývat cokoliv. To je... Na první potažení je to prostě a jenom sladký. Sladký vzduch. A není to úplně vzduch, má to nějakou jako strukturu, není to jako úplně takový ten horký luft, jak se říká, že jako bez ničeho, ale to spíš takový horký mlíko. Trochu mi to připomíná takový ty slazený, no ochucený mlíka, co jsme pívali kdysi ve škole. Klidně by to mohlo být to vanilkový. No. Ale fakt jako... Je to výrazně sladký, tak sladký tabák jsem ještě nekouřil. Má to něco do sebe. Ale každý den bych to teda nekouřil, tak možná, když vás honí mlsná, tak místo čokolády si dáte tady tu dýmku. No, budu nad tím ještě rozjímat. Mezitím si můžeme popovídat o pár věcech, které jsem chtěl tak nějak zmínit. První věc, když už jsme u těch amerických tabáků, tak... jsem teďka viděl, určitě jste to zaznamenali na Facebooku, sdílelo se to tam na skupině, nebo možná snad na všech skupinách, které jsou kolem dýmek, že? Na zdraví. Tady tohle jsem si prostě oblíbil. Super věc. Smoking Pipes, jeden z největších prodejců amerických, nebo v Americe možná největší, světově je jeden z největších, prodejců dýmkových tabáků, dýmek a všeho tady kolem toho. Otvírá evropskou pobočku
Tuším, že v Irsku, pokud se nepletu, protože Irsko je daňový ráj, nebo něco na ten způsob, protože když se podíváte, tak všechny velké firmy jako Google a podobně mají centrálu v Irsku, takže určitě to bude kvůli něčemu takovému. Naskýtá se taková zajímavá otázka, co to pro nás znamená? Já doufám, že to pro nás znamená lepší dostupnost amerických i jiných tabáků, který teďka u nás jakože moc dostupný nebyly. A kdyby všechno, co si teďka můžeme koupit na smoking pipes, když nám to celníci pustí, bychom si mohli koupit bez tady těch tahanic, protože by to bylo jako tady v rámci Evropské unie. Tak si myslím, že bychom z toho měli všichni radost. Nepředpokládám teda, že by byly ceny stejné jak v té Americe, že jo? Protože přece jenom tady máme jiný zákony. Ale kdyby to prostě tam přímo už okolkovali a prodávalo se to za standardní ceny. Jako kdyby chtěl za americký ceny, jo, jako pixlu tabáku za $10 nebo 12, jo, nějakých 250 korun, to vám tady asi nikdo neprodá. Ale kdyby jako stejný tabáky bychom si mohli koupit za 300, 350 korun, možná i 400, kdyby to bylo něco speciálního, proč ne? Takže nezbývá než doufat, že se blýská na lepší časy. A třeba budou mít i nějakou dealerskou síť a třeba by e-trafika přes ně mohla dovážet. Kdo ví? Bylo by to zajímavé. Druhá věc, o které jsem chtěl mluvit, je z minulého týdne livestream. Což bylo takové moje chvilkové pomatení smyslů, kdy měl jsem prostě čas, tak jsem si říkal, haha, nahraju to video konečně. A pak jsem zjistil, že mám teda vybitou baterku v foťáku. A tak jsem říkal, hele, je to špatný, nenahraju nic. Co s volným časem? Tak jsem si říkal, hele, co zkusit ten stream? Já teda, jako co jsem se přestěhoval, tak mám takový dost slabý internet. No, já jsem měl slabý internet i předtím, jo. Jako dobrý internet jsem měl naposledy tak před 3 rokama. A říkal jsem si, že tam něco běhá v listí. Říkal jsem si, jestli to utáhne, ten můj internet. Tak jsem to zkusil. Najednou se tam objevili lidi a začali jsme si tak nějak povídat a řešit různé věci a byla to úžasná pohodička, bylo to skvělé, byla tam super atmosféra. Jo, a velice, velice mile mě to překvapilo. A bylo to natolik příjemné, že jsem si říkal, že bych to mohl pořádat častěji, možná i pravidelně, kdyby o to byl zájem. Takže jsem začal teďka řešit nějaké věci kolem toho. A myslím si, že by to bylo fajn, kdyby to samozřejmě mělo svoje diváky. No. Nevím, jestli by se mi chtělo jako každý týden věnovat hodinu streamování kvůli 3 lidem. To je takový jako, to už bych radši natočil to video, který bude mít takový nějaký větší dopad. Samozřejmě mohl bych to streamovat a pak jako to video tam nějak jako uložit na Facebook, na YouTube. Ale to se mi zas moc nechce, protože ty já nevím, co mám s tím Facebookem dneska.
teďka v autě v rádiu jsem slyšel, že mají zase nějaký pruser, že prodávali data, osobní data Číňanům nebo co. Takže možná z toho to mám. Ale samozřejmě, že ty streamy jsou takový jako trošku něco odlišného než ty moje videa. Jo, já bych byl rád, snažím se, aby ty videa prostě měly nějakou takovou jako aspoň trochu úroveň. A to nevím, jak tady zalist teďka to svítí přímo na mě. A já teď nic nevidím. No, to je jedno. Doufám, že aspoň vy něco vidíte. Takže si myslím, že jako ty streamy tam nemají tak nějak úplně místo. Je to prostě něco trochu jiného. Je to takový uvolněnější, takže občas si tam člověk i zanadává a takhle. A to nemusí. Nejsou na to lidi moc zvyklí u mě, jakože bych nějak nadával. Ale na těch streamech tam se to může. Tam je to od srdíčka. A tak jsem si říkal teda, co s tím, no, jestli streamovat na YouTube, to by bylo lepší pro vás samozřejmě, protože předpokládám, že všichni, co mě sledujou, tak mají na YouTube účet, nebo převážná většina. A pro mě by bylo lepší streamovat na Twitchi, protože ten Twitch, YouTube má to streamování jako vedlejšák, takže pořád ho má ještě takový jako dost nedokonalý. Nejde tam moc věcí nastavit a takhle. Kdežto ten Twitch, to je služba přímo na streamování, takže ti už to za ty léta, dlouhý léta jako zdokonalili jako a má to takový nějaký smysl. Ale zase to má tu nevýhodu, že jako sledovat byste to samozřejmě mohli, ale kdybyste se chtěli účastnit diskuze a psát do chatu, tak byste si museli založit účet na Twitchi. Což nevím, jestli bych jako k tomu nějakou většinu to dotlačil. Nechci říkat donutil, ale spíš přemluvil. Takže si myslím, že by to možná jako nemělo až takovou jako diváckou úspěšnost. Ale zase na tom Twitchi má taky jako tam je ta možnost objevovat, že tam máte ty kategorie a občas tam narazíte na nějaký lidi, který vůbec neznáte, tak si zase říkám, že by to mohlo přilákat nějaký nový lidi. Kdo ví? Takže nad tím teď po večerech dumám. Takže budu určitě rád, kdybyste se tady k tomu nějak vyjádřili, abych měl nějaký takový vzorek, s kterým bych mohl pracovat, jestli vůbec má cenu jako to začínat a dávat si s tím práci prostě s tou technikou, nastavováním, po případě, kdybych chtěl, nevím, uvažoval jsem, že bych si koupil nějakou lepší webkameru, jo, ale zas nějaká jako lepší webkamera, aby to mělo fakt nějakou rozumnou kvalitu, to stojí tak 2000 a to si člověk říká, to zas vrazit do toho 2000, když to ve výsledku budou sledovat 3 lidi, tak se mi taky nechce. Takže zajímalo by mě, jaký by o to byl zájem. Takže určitě pište, jestli byste měli zájem o live streamy, jestli byste se účastnili live streamu, jestli byste je sledovali, jestli byste komentovali, jestli byste radši na YouTube nebo na Twitchi. Já budu velice rád. A tím to tak nějak možná pro dnešek ukončím. Poslední slovo k tabáku. Řekl bych, že tam ta vanilka je. Je zajímavý, je sladký. Ale neřekl bych, že je nějak výrazně aromatický. Jo.
necítím tam nějakou jako ovocnou nálož nebo něco takového. Ta vanilka jako fakt jenom tak lehonce. Ale je fakt jako hodně, hodně sladký. Nevím, čím to je, nevím, co do toho dávají. Takže to bude pro dnešek všechno. Těšte se na další americké tabáky. Těšte se na další videa, těšte se třeba i na streamy. Mějte se krásně, užívejte si života a užívejte si dýmek. A to je asi jak všechno. Ahoj.